Kulturista, který vážil více jak Ronnie Coleman. Ano, to byl Greg, neboli Greg Kovacs. Něco málo o Gregovi. Byl to kanadský kulturista, narozený 16. srpna 1968. Zemřel 22. listopadu 2013. Zapůsobil ve světě kulturistiky svou monumentální postavou a mimořádnou fyzickou velikostí. Jeho kariéra v kulturistice. Greg Kovacs se profesionálně věnoval kulturistice od roku 1996, což bylo docela pozdě na to, že se narodil 1968. Jeho výrazné postavy a neuvěřitelná svalová hmota jej rychle katapultovaly na scénu světového kulturismu. Nějaké ty fyzické parametry. Grega v době své kariéry vážil závodní formě prostě lean 150 kg a v objemové fázi měl 190 až 195 kg, ale zase měl 1,93 m, takže zase byl vysoký. Byl to jeden z největších kulturistů. Greg byl známý, protože kombinoval těžké zvedání s vysokoobjemovým cvičením. Takže prostě jel silovku a objem zároveň, jako jedou to hodně kulturistů a on jel fakt jakože heavy shit, braško. Greg se zúčastnil několika prestižních kulturistických soutěží na profesionální úrovni, včetně Arnold Classic a Mr. Olympia, což jsou dvě nejvyšší soutěže na světě. I když se nemohlo vždy umístit na stupních vítězů, jeho přítomnost na scéně zaujala a zanechala nezapomenutelných dojmů. Bohužel Greg bojoval s onemocněním srdce, což vedlo jakože ze steroidů, ale on měl tak fakt ty brutální tréninky, což ještě v té době, jak on byl, tak tam neexistuje žádný DMAA, nic takového, tam prostě jeli čistě kokain, bráško, metalfetamin a jeli prostě 5hodinové tréninky, jeli tam prostě do smrti. Prostě to byla jiná liga. V těch letech Greg prostě zanechal v kulturistickém světě nezaměnitelnou stopu, protože byl fakt fucking huge, bráško. Měl 1,93 m a měl kolem 200 kg v objemu. Teďka vychází videa každý den, nezapomeň dát odběr, like a ti nic neujede. A zase příště. Čau.